Abyste mohli nahrávat videa na YouTube, potřebujete mít v první řadě Google účet. Takže pokud Google účet nemáte, tak si ho musíte nejdříve vytvořit. V tom dalším kroku se přihlásíte k YouTube a vytvoříte si takzvaný kanál. Je to velice jednoduché a je to možné udělat více způsoby. I při prvním nahrávání, když kliknete na ikonu Vytvořit video a dáte Nahrát video, tak se spustí takový průvodce. A ten vám právě umožní vytvořit si kanál. Pokud chcete mít ten kanál jenom pro sebe a chcete rychle odevzdávat videa třeba do výuky, můžete si vybrat hnedka tu první možnost vlevo. Ta druhá možnost by se hodila v případě, že byste třeba měli nějaký společný kanál, typicky ho využije třeba škola, která chce mít jeden kanál, na který přispívá více lidí. Ale my teďka půjdeme úplně tou nejrychlejší, nejjednodušší cestou a klikneme na první možnost vybrat. A teď to chvíli potrvá. Samozřejmě se teď ještě můžeme trošičku zastavit u toho vytváření kanálu. Můžete ho různě popsat, můžete tam třeba napsat popisek, toto je kanál pro výuková videa a tak dále. Můžete přidat nějaké další podrobnosti, ale my to ani teďka dělat nemusíme, my se k tomu můžeme vrátit vždycky později, takže klidně nechám tady tu první možnost, že to chci udělat později. No a tím vlastně máme ten kanál vytvořený a můžeme začít nahrávat. Docela dobré je se seznámit se studiem YouTube, což je takový nástroj pro autory, kde můžete ta videa různě spravovat, nahrávat a můžete je potom třeba řadit do nějakých seznamů, kterým se říká playlisty. Vidíte, že se mi spustilo video pro úplné začátečníky, takže tady se můžete podívat jak na ten kanál. Ale my se teďka podíváme hlavně na to, jak nahrát naše první video a jak poslat odkaz, jak ho zveřejnit. Kliknete na Vytvořit video nebo příspěvek. Dáme teda Nahrát video. A teď můžeme už na tohleto okénko přetáhnout soubor a nebo klasicky tady můžete vybrat soubor z počítače tak, jak jste zvyklí. Tak já tam třeba otevřu takhle průzkumníka a přetáhnu na něj jenom ten soubor. Video se bude chviličku nahrávat a zpracovávat. Zatímco se to děje, tak můžete to video pojmenovat a můžete mu přidat nějaký popis. Takže třeba můžete tam napsat, pro koho je to video určeno. A tady vpravo, to je důležité, už teď vidíte, i když to video ještě není zpracované, tak už tady vidíte odkaz, na kterém potom to hotové video bude dostupné. Tak vidíte, mezi tím už se tam přidalo. Můžete si vytvořit seznam videí, tady se mu říká playlist, takže to je dobré třeba pro nějaký tematický seznam videí, které spolu souvisí. Nastavíme, že video není pro děti. No a jdeme na další krok. Tady můžeme ještě přidat závěrečné karty a obrazovky, ale to teďka řešit vůbec nemusíme. My potřebujeme rychle nahrát jednoduše video. Co je ale důležité, nastavit, jestli má být video veřejné, to znamená, že je na tom kanále vašem vidět, každý si ho může najít. Případně, jestli má být třeba neveřejné, to znamená, že se veřejně nevyskytuje na tom kanále, nejde vyhledat, ale každý s tím odkazem si ho může vyhledat nebo ho může zobrazit. Tak tady určitě asi teďka nejjednodušší je mít video nastavené jako veřejné. A teď, když kliknu na publikovat, tak rovnou tenhle odkaz můžu vzít, poslat ho třeba e-mailem nebo ho dát na Facebook. Vidíte, že to video už se začíná přehrávat, existuje na tom YouTube,
je teda dostupné pod tím odkazem. A to je to celé. Když se potom chcete k těm svým videím vrátit, chcete je nějak dál upravovat, nahrávat, mazat, tak vám právě slouží to studio YouTube. Kliknete na vpravo nahoře na ikonu vašeho profilu a tady je studio YouTube. No a tady už můžete pracovat s těmi jednotlivými videi a s těmi jednotlivými playlisty. Je to jednoduché a určitě to zvládnete. Držím vám palce.